Takže čau lidi, dneska tady natáčím s Berrym. Čau. Berry Cloud 09, kdyby jste nahoru neznali. A tak pojď. No a dneska budeme hrát Wizard Tycoon Pro 2 a takže ty jsi můj pracovník a já jsem to. Ty jsi ten žlutý, takže musíš na to žlutý, tak. A tady si pak sbíráš penízky, jo. Musíš klikat na to zelený. Takže možná ho znáte, možná ne, ale snad jo. Hej, jak to tobě vydělávám? No ty vyděláváš obou. A tak to bude dobrý, oba dva bude. A ty si to taky kup, ať máme dvojnásobek, ne? No, ale mi se to kliká, mi to dává automaticky, víš, jenom ty klikáš. Až budeš mít 100 vlevo dole, tak kup tady to, až budeš mít 100, tak klikej, ať máš 100. Už máš 100? Ještě na ty. Ty už máš? Já už mám 100, já jdu koupit ten druhý, tak. Už máme 2, co nám jezdí automaticky. Yes. Já jsem také A teď klikaj. A budou se spanovat 2 místo 1. To, pak kup tady to za 200 pade, jo, až budeš mít 200 pade. Tady ten upgrade nekupuj, tady ten za 100, tak ten nekupuj, ale to za 200 pade. Je to, že ty máš automatický ty a já tady musím klikat. Nevím. Ale jako je dobrý, že já můžu klikat místo tebe, takže já budu teď po chvilku klikat. Je tady ještě něco za 100? Jo, ale to nekupuj. Kup to za 10, Ty jsi to koupil. Kup to za 10, tohle za 10, dělej. Yes, protože teď nám to, že tady padá, vidíš to? Jo a jo. Tak, a teď si šetří na tohle 200 pade. Nám to teď bude vydělávat víc. Já si šetřím na 500, jo? Jo. Nebo lidi mám si šetřit na 1000 nebo na 500? Berry? Já nevím, na co se budeme šetřit. Já teď nevím, jestli tohle za 500, anebo tohle za 1000 kavku. Pojď 1000 bych koupil. OK, protože to taky bude automaticky a bude to spánovat tady ty 2. Ale bude to automatický. Takže to asi koupím lidi. Kolikže stálo tam ten upgrade? 200 pade. Tak já to mám za chvíli. Ty už to máš, pojď a kup to. Já máš, že budu klikat. A teď nám to bude vydělávat ještě víc. A teď si šetři, pojď za mnou a teď si šetři na tohle. Magic droppery. Tady ty 2, jo, tady ty 2. Takže litr se nám vydělá. Jo, tady to za 200 pade to nekupuj, to jsou prostě jenom stěny, já to nepotřebujem. Už mám skoro 500, ale já si šetřím na tu 1000. Vidíš? A teď nám z toho padají poušny, vidíš to? Kde? Tady padají poušny teď, místo toho. Protože ano, máme ten upgrader. A na co jsou dobrý poušny? No, že prostě to dává víc peněz. Jo, aha, já jsem to ještě nikdy nehrál, víš. Ale počkej, oni se mění jenom ty, co klikáme. Já už mám 500. Já jdu na někoho zaútočit, jo, tak tady chvilku klikej. Já jdu na tyhle, co jsou vedle nás. A asi koukám, že tohle bude asi na 2 party lidi. Protože já asi úplně nechci mít video dlouhý 20 minut, tak to dáme na 10 a 10 minut. A možná druhou sérii, jakoby part 2, tak uvidíte na mém kanále. Ano. Takže potom se určitě, když tak koukněte na Berryho kanál, já vám ho dám do názvu videa, anebo do popisku. A opakuju to znovu, part 2, tak bude na mém kanále. Možná, ale možná i na mém. Někdo zautočil. Ne, to bylo, tady jenom padají blesky, protože někdo koupil tohle. Takže to je aligátor. Jmenuji se Aligátor. Wow. Máš 200 pade? Jo, ty máš 800? Pojď, vem si to a kup to. Ok, já si šetřím na ten litr. To je jedno, už kup aspoň to jedno. Ty kdyby si koupil to jedno, tak už to máš dávno. A pojď, kup to. A pojď, běž to koupit už.
A dělej, pojďme. Takže Magic Dropper. Jo, ty magic droppery. No, a ty si šetří na 200, a nebo to za 500, tady to, za 500, tady to. Jo? Okay. Co je to 2000, za 2500? To je něco jako tady ten upgrader. Jo. Jenom je prostě lepší. A nebo na to si šetří, na to 2500. Okay. Hej, ale ty si taky něco šetří. Kámo, teď já jsem teď koupil tady to za 1000 a tady to za 500. A teď si šetřím tohle za 1000. A nebo tohle za 2000, jo, tohle za 2000 si koupím. Kámo, já vím, co si koupím za pejsevku, až dostanu. Robuxy. Jo, 800 a potom nám koupím 50 litrů. Ale to je jenom tobě. Aha, A hlavně, no tak, ale hlavně 50 litrů to je celkem zbytečný, protože až budeme mít druhý patro, což bude na part 2, tak tam už to stojí jedna věc asi 15 000. A jedna věc je dokonce už, no to je jedno, radši to nebudu říkat. Celkem 25 000 asi. Kámo, si chci koupit strašně jeden ten sword. No, Ten ten červený, co? Ten by se k tobě hodil. No, ke mně jo, no. Ale napište pak do komentářů, jaký skin mám nosit, jestli Ronalda, nebo Messiho, nebo Neymara, nebo Bellinghama. Já mám tady ty 4. Mně se líbí tady ten, který teď máš. Jo, ok, ale rozhodnu to lidi v komentářích. Jo. No, takže můžete teda dole pak hlasovat. Jestli teda jaký skin mám teda hlasovat. Teda jaký skin mám mít. Jo, dobře, ty jaký skin mám hlasovat, hej. Jo, a když jste to nepochopili, tak jsme kámoši, není to žádná spolupráce, jo? Ne, není. No, i když. No, Berryklad je takový okecaný furt. Cože? Nic. Kolikže to stálo? 2500? Jo. Ty už to máš? Ještě ne. Mám to za 2000 lidí, haha, mám to. Tady to viděla, tady to posílá 4. Je tohle posílá 4, kámo. Ten Magic? Ne, tady ten, co teď mám, ten posílá 4. Ne, ono to posílá 2, jenom to posílá rychlejc než tady to. Aha. Škoda. Už to máš? Jo, už to máš? Jo. Hezky. Tak pojď to koupit, tady to. Bylo to poměrně rychle docela. No, tak. Takže, tak. Teď na co si šetříš teda? Asi na to za 200 pade. Tady to. Tady to, pojď. Tady ten za 200 pade, pojď. Tady to. Okay. Tohle. Ať to jezdí rychlejc, koukej. A teď to bude jezdit rychlejc. Pojď tam vyskákat, Berry. Pojď tam nahoru. Pojď na mě. Tak a pojď, skákej. Ne, A co to bude? To je něco dobrýho. to bude konvejner na druhém patře. Pak už uvidíš aspoň ceny, kolik to stojí.
Máme to. A teď vidíš ceny, kolik to stojí. Uh, 30 000? ano. Ty máš 2000, tak pojď tady to koupit. Tady to. Ne, tady to. No na to jsem si právě šetřil. Jaha. Teď to jede rychle, jako hodně. A taky něco kupuj, ale... Tohle stálo 1000, tohle stálo 1000, tohle 2000 a tohle 2000. To je 6000 dohromady. Tak jako sorry, ale když ty peníze, kámo, se dávají totálně pomalu celkem, protože teď nikdo neklikal. Jo. Co je ten Wizard Hat? To je další transformer, tady ten. Tak. To se pak bude stříhat jako celkem dlouho, lidi, takže prosím zanechte pod tohle video like, ať aspoň uvidím, že se vám to video líbilo, protože to určitě bude trvat dlouho to se editovat. Já jsem jednou, kámo, editoval video 6 hodin. Jo, tak to seš ale ty, Berry. Co? Tak to seš ale ty. Já teprve Hej, nemůžeš nikam projít. Prostě to projdi, kámo. No teď tady budeme mít tady to, děkuju. Nemáš zač. Takže kup tady to pak. Kup to za 500, tady to. Kup tohle za 500. Vidíš, teď to totiž pojede totálně rychlejc. Teď to pojede rychlejc. To je ten konvejner. Sice tam zatím nemáme nic koupenýho, ale za chvilku to tam bude. Potřebuju jenom 100, mám to, jdu to koupit. Uí. Co jsi koupil? Tohle za 5000. Teď si šetří na 10 000, jo, aby si měl tady to. Na to si právě šetřím. Jo. A až teda doděláme tady to patro, tak půjdeme na takto. Tak teda tady to video teda ukončíme. Tak. Ještě tady to bude celkem dlouhý. Ty máš 10 000? Jo. Cože? Jak rychle? Já měl 6999 lidi. To se může fakt stát jenom mě. A teď už se jenom šetří na... Počkej. Na 7500. Protože to je to na... Ne, na 5000. Protože to je to nahoře. Já si budu šetřit 9000. Ne, na 5000. Na co? No, na to nahoře, co je tam nahoře. Tady je Wizard Hat marker. To je 9 litr. To taky kup. Za 9. Já vím, ale já nemám ještě 9, ne? Ale šetří si teda na 5000 a pak na 10. Já už mám 5000, já už mám 9. Tak ještě teda tím pádem 6000. Aby si měl 15 000 teda. A nebo tady už by se to vlastně mohl koupit, pojď. Už to vlastně tady můžeš koupit, pojď. Tohle.
No to si děláš srandu, ne, že to prostě vypadlo. To je jedno. A tak ty peníze ale lítaj. Vidíš to? Ale nikdy to sem hodí. Co? Že teď ty peníze totálně lítají. Nebo počkej, my tady vlastně potřebujeme konvejner. Jinak to pak nepojede. Můžeš tam koupit někde nebo jo, to musím asi koupit já pak. Jo. Jdu koupit druhý patro, lidi. Takže my se teda s váma s Berem loučíme a čau.